Budeme stát jiný strategický plán města, pracovní skupina se zastoupením veřejnosti. Strategický plán města tady byl již okrajově diskutován. Při tvorbě strategického plánu a jakéhokoliv projektu je potřeba nejenom vytvořit technické náležitosti toho projektu, ale naplnit tyto materiály. Domníváme se, že možno postupovat dvěma způsoby. Buď to vytvoříme pracovní skupinu, která bude kde budou zastoupeny veškeré politické subjekty a eventuálně některé významné organizace, což vždycky zavádí tomu, které významné organizace a proč zrovna ty. Ale pak vzniká otázka, jestli takové těleso, které bude obsahovat minimálně 5 zastupitelů za 5 politických subjektů a několik. No. Pane starosto, já jenom, že zase je to bod, který jsme předložili zastupitelům za Lepčický občanský spolek. A stejně jako to bylo v tom... Já myslím, že byste se nehlásil, já jsem myslel, že budu se nehlásil. Já jsem nehlásil, tak jsem hodina, tak jsem nestihl zaregistrovat. Promiňte, navrhněte. Já to možná jako musel být na to hodně brát. Tak mě k tomuto návrhu, nebo nás, teda vedla skutečnost, že, jak jsem tady několikrát dneska řekla, strategický plán doposud zpracovával postupem, který nekontaktoval, zpracovatel žádný způsob nekontaktoval nikoho ze zastupitelů, aspoň teda naše skupina o tom neví. Možná koaliční zastupitelé jsou na to jiná s informacemi, nicméně já jsem od pana tajemníka obdržela koncept návrhu, se kterým tedy příliš spokojená nejsem, protože v podstatě je to dokument, který má tuším nějakých 50 stránek. Je tam spousta fotografií a zejména spousta dat, které jsou veřejně dostupné z Českého statistického úřadu, z matriky, z územně analytických podkladů, z územního plánu. A v podstatě jsem tam nenašla nic, co by v podstatě naznačovalo, že zpracovatel vytváří nějakou analýzu, rozebírá ta data, že by sám v terénu si další data scháněl, že by byl v kontaktu s podnikateli ve městě, se stavem, já nevím, zemědělských podnikatelů, jak jsou na tom ve skutečnosti z té školy, co potřebují, jaké jsou představy členů zastupitelstva o tom, jak by to město třeba dál mělo pokračovat. A pak jsem si přečetla v zápise v Radě města, že Rada města zřizuje komisi ke strategickému plánu, kde teda měly být zastoupeni členové jednotlivých volebních subjektů. Ale já se domnívám, že komise už jenom z charakteru toho, že podléhá radě a z jednacího řádu komisí je její jednání neveřejné, tak ten účel ta komise nesplní. Já se nedomnívám, že pracovní skupina, pokud město vyhlásí výzvu k tomu, aby se lidé, kteří mají zájem se na zpracování strategického plánu podíleli, že vznikne nějaká stohlavá skupina. Sami jste viděli, že i připomínky k náplavce prostě přišlo si vyslechnout, nebo teda projekt si přišlo vyslechnout asi nějaký omezený okruh lidí. Ale jsou to lidé, kteří jsou aktivní, kteří se chtějí podílet na správě města jako z hlediska občanské společnosti. A nemyslím si, že by tito lidé byli příkořím pro vznik strategického plánu. Naopak si myslím, že můžou být osvěžením toho, že prostě se pohybujeme v nějaké názorové skupině, vy v nějaké, my v nějaké. A to, že sem přijde nějaký člověk, který řekne, jo, já si myslím, že jak je dobrý, že to vznikne, ale já bych měl takové takovéhle. Člověk na to musí nutit k tomu, že se zamyslí a možná nakonec přijme názor někde uprostřed. A o tom to je. Vznik strategického plánu je u procesu vzniku. O vývoji, že se protnou různé názory, nějaké představy, zhodnotí se situace, která ve městě v současné době je, jak funguje okolí, jaký jsou záměry v rámci širšího okolí, v
záměrů Středočeského kraje třeba. A to se všechno dá dohromady a udělá se nějaká představa, jaký jsou naše skuteční příležitosti, jaké jsou naše možnosti, případně i naše schopnosti. A na základě toho prostě vznikne dokument, který bude mít pro to město skutečně nějakou váhu. Domnívám se, že ta pracovní skupina prostě bude konstruktivním orgánem, nikoli něčím, co bude vytvářet překážky. Může to naopak posunout celý ten proces tvorby jako rychleji dopředu. Já jsem tam chtěl opravdu, že samozřejmě ten zpracovatel se nebude obcházet samostatně školy a ptát to chce přesně to, co říkáte, tak, že teď se musí vytvořit nějaký názor města, jestli to bude dělat zastupitel z toho pracovní skupina, to už je jedno, ale on potřebuje teďka nějaké vstupy, co vlastně chceme, to je podstatné, jak se chápu dobře toho strategického hlavu. Ta omáčka, proč mám obrát, to tam vždycky bude, ta postra. Ale to vlastně teď chtěl on nás, tu elektrickou analytickou část, jak to nazýval, to chce teďka po nás. Můžu, já jsem se taky chtěl, asi vy jste mi krásně četli. Já v plném rozsahu, jako Pavel Bartoš, starosta, souhlasím s vytvořením pracovní skupiny pro připomínkovaní přípravu, přesně abych to nečetl, jako to je v tomto usnesení, protože nikdo to nemůže dát z technických zpracování dohromady kvalitně bez tohoto, já s tím souhlasím. Ale chtěl jsem jenom říct, zvažte, které organizace a v jaké hierarchii bychom to dávali, nebo byste to dávali dohromady, aby to jednání bylo konstruktivní. Já s tím souhlasím, je to rozumí. Já jsem si myslel, že 5 politických subjektů, jestliže potom se rozhodneme, že to budou ještě 2 hasiči a někteří chovatelé a další školy a všechny možné organizace, ale pořád musí se to ale odpočívat. Já s tím souhlasím s tím názorem. Já myslím, že se tak, jak je to v tom návrhu usnesení uvedeno, že se uvede výzva a na základě té výzvy se ti aktivní přihlásí. Samozřejmě můžeme oslovit jako jednotlivé školy, ty jsou jednoznačně dané, jsou 3. Máme i na webu města seznam podnikatelských subjektů, můžete je obeslat, stačí mailem, že musí být nějaký formalizovaný složitý dokument, ale měli by vědět, že ta šance tady je a že může svým způsobem ovlivnit jejich budoucí fungování, protože i areál šroubárny prostě to může mít dopad. Protože jsou to věci, které prostě spolu souvisí. Teď se hlásil být peníze. Já jsem to jenom chtěl říct, že určitě je to dobrý, aby se tam zapilo větší množství lidí. Asi bychom si potom nějakým způsobem teda měli definovat vlastně, kdo všechno by se teda měl zapojit nebo neměl. Já se trošku bojím, jakoby, že ta skupina může vzniknout velká. A mám osobní zkušenosti z práce z nějakých českých mezinárodních projektů, že pokamžiku, kdy potom vzniká nějaká velká skupina, tak často se to jakoby zvrhne prostě do spoustu směrů. A což jako není špatný, protože je to nějaký brainstorming, prostě přijde spoustu názorů, spoustu informací, která je dohromady. Ale pak si taky myslím, že je účelný, aby existovala nějaká v rámci té velké skupiny, menší pracovní skupina, která to jako bude soustředovat tady z té širší pracovní skupiny, nebo nějakým takovým komunikačním kanálem, městu, zastupitelstvu, kraje, starostovi, cokoliv. Myslím si, že by to být nějaký takový dvoustupňový prostě, takový jakoby řízení. Někdo musí být v skupině. To pak si myslím, že jakmile bude skupina třeba 20-30 lidí, která by jako chtěla všechno. A já myslím, že třeba jo. Že si to prostě potom jako z toho vtykne takový trošku jako chaos. Jo, jenom tohleto. Ale určitě... Ale to se potom může řešit jako dodatečně, když se zjistí, jako jaký lidé se sejdou, odborně zaměření, jo, co tam bude za typy lidí. A pak se může říct, jo, tak jak to tímhletím mají blíž ke školství nebo nějaký kulturní společenský záležitost, tím tohle jsou spíš technici. Dá se to prostě potom říct, ale dokud tu skupinu neznáme, těch lidí, kteří skutečně mají zájem se na tom podílet a pomáhat, tak prostě je to hypotéza zatím. Samozřejmě jako má reálný, jako já to chápu. Myslím si, že by bylo docela účelný možná se sejít už v té menší skupině nějakých vybraných, nevím, zástupců, tady stran, tak nevím, jaká skupina vznikne. Když třeba tady se tou výzvou nějakým způsobem i naformulovat tu výzvu, teda koho skutečně dostali nebo slovo. A nějak začít jakoby relativně brzo tady nějakou menší skupinu a pak jí takovým způsobem ještě. Tak, paní Já si tu mám ještě takovou praktickou připomínku a zkušenost, kterou jsem získala v místě jednoho mého pracovního působení, kde to město je cirka o 50% více obyvatel než my, tak bych řekla relativně srovnatelné.
A ti opravdu jakoby z těch zájemců, to, co jste tady říkali, kterých není nějaké nekonečné množství, protože někteří nejsou tak aktivní a nebudou se hlásit, tak vlastně vygenerovali takové menší pracovní skupiny k určitým tématům, což bylo ideální, protože zástupci škol možná nepůjdou do řešení infrastruktury, jakože ještě máme dvě okrajové ulice, kde prostě ani v roce 2015 není náznak, že by měla být komunikace, když dám příklad, a že z toho by vlastně potom vznikly i nějaké takové menší skupinky, které se samozřejmě dobře dohodnou, protože těch 30-40 lidí jako se těžko projednává. Takže já bych viděla opravdu dva kroky. První krok ty zájemce. Svolat ty zájemce nikoli k nějakému faktickému projednávání témat, ale k ustanovení nějakých menších skupin. Může být třeba ta skupinka i dvouoborová. Tam třeba opravdu to měli dělat přesně, ale možná jako by bylo menší množství, ale takhle těmhle postupnými kroky se vlastně k tomu dostat a tím fakt budeme mít zaručeno, že jsme veřejnost nevynechali. Jo, a to bych hrozně ráda, kdyby na tom jsme našli shodu. Tak, já si myslím, že to je tady docela dobře popsáno. Jo. To, co teď tady diskutujeme, tady popsáno s tím, že vytvoříme pracovní skupinu se zapojením veřejnosti. A další věci bych vyzvážel potom. Teď nevím přesně, kdo. Já jsem se hlasila předtím. Já si myslím, že pokud ten zpracovatel strategického plánu už zpracoval nějaký jiný strategický plán, tak by měl mít zkušenost i s oslovováním veřejnosti a měl by mít představu, kdo je potřeba oslovit. Takže si myslím, že bychom měli i určitý prostor nechat zpracovat té strategického plánu, poradit se s ním a doplnit to usnesení akorát o větu, že způsob veřejné výzvy nebo oslovení nebo způsob veřejné výzvy bude konzultován s zpracovatelem strategického plánu. Já bych to doplnila. Ať je to, proč tady budeme myšlet nějaké postupy, pokud už ten člověk předpokládám, že zkušenosti se zpracovává. Jádrem našeho jednání je strategický plán. Formulovat pracovní skupinu, formulujte. Neříkáme ty jména, říkáme, že plně souhlasím s vaším návrhem, vytvořme pracovní skupinu se zapojením veřejnosti. Jo. Během několika dní můžete znamenovat vaše lidi za své a potom oslovme další organizace. Myslím, že toho zpracovatele samozřejmě. Já myslím, že jsme všichni ve shodě. Se to předložili takhle, my s tím souhlasíme, že oslovíme, že se to nedělali, máme to zaplacené u něj. Hlásil se Jiří. Každý detail. Já jenom v této souvislosti bych se chtěl vyknout vlastně dotazy, a to na usnesení Rady 17.6., kde Rada města zřizuje komisi pro vytvoření návrhové části strategického plánu města počtu pěti členů, kde my jsme relativně obrazem nominovali někoho, zatím se teda neslyšel, k tomu nebyly žádné další informace. A tak se chci zeptat, jaký bude další postup, protože to tady na souvisící dotazy. Jestli budete souhlasit, domnívám se, že logický postup je, jestli se tady dohodneme o tom, tak provedeme revokaci a zrušíme naše. Protože jste řekli, paní Žeka řekla, že její účinnost, působnost není až tak, nebude tak vyvážena. Takže my to zrevokujeme. To bylo usnesení, bude nadřazené. Tohle je nadřazené. Teďka všechno bude nadřazené, protože a nebo to tam necháme, nebo to škrtneme, jo? To prostě bude pryč, to musíme se mít. Jsme se dohodli na vyšší úrovni, teď jsme se dohodli. Přesně tak, a to je spoustu případů, kde se to dohodli. Tak. Chceme dál diskutovat? Já bych jenom možná ještě tam doplnila, abychom měli jasně řečeno, dokdy ta výzva bude, dokdy by ta pracovní skupina se měla nějakým způsobem sestavit. Takže abychom to běžně neprotahovali, tak výzvu bych navrhovala, aby byla v termínu do 20. srpna, to jsou tři neděle, kdyby se měla nějak ten text dát dohromady, kdyby si to na webové stránky a sestavení skupiny, září, na skupině je to, nebo konec září. No je to dobře takhle, protože stejně máme z další úkol, z toho zastupitelstva je vytvořit, dostat na plavce do prvního děla. A tak aby to trošku fungovalo, aby to navazovalo ten strategický. To výzva jako do prvního děla. Ano, my musíme už, dobře, že ten strategický plán nebo dřív. Výzva, no. Teď to je 20. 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
ústavní skupiny dá dokonce zákon. Skupina... No, ale určitě to je skupina nejpozdější. Ale budu první do září, aby to bylo už na tý skupině, kdy se sjedná na první dvě vás. To bude krásná doba, tady se jednou to krásně jde. To je 15. 15. Vydalo to 15. září. Dobře. Zapište si ty termíny, prosím. Nyní bych se vám dovolil přečíst předložené usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s vytvořením pracovní skupiny pro přípravu, pro připomínkování a přípravu veřejného projednání strategického plánu, výstavy přece nad Vltavou. Pracovní skupinu budou tvořit zástupci všech volebních subjektů na základě veřejné výzvy i zástupci společenských a sportovních organizací, podnikatelských subjektů a veřejnosti. Zveřejnění výzvy účastí v pracovní skupině zajistí městský úřad na webových stránkách města, a to v termínu 28.2015. Tak kdo je pro přijetí tohoto usnesení? A skupina bude sestavena do 15.2.2014. Tak a kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 14. Děkuji, proti 0. Zdržel se 1.